Asi by mi někdo mohl oponovat tím, že má třeba doma zvířata a chová se k ním hezky, vychovává si je celý život, krmí je a pak ho vlastně akorát spotřebuje nebo podřízne. Ale jako pro mě, vlastně mohli bychom to nazývat etickou vraždou, ale v tom výrazu je půl slovo vražda a pro mě je vražda jako vražda. No. I když to zvíře údajně, protože většinou nežije na žádném volném prostoru, protože když už má někdo 10 prasat, tak rozhodně nikde neběhají a nikde nerejou. Stejnak jsou zavřený v chlívku a jedou úplně na ty stejné jatka, jako jedou ty zvířata z toho velkochovu.